Je tady nový týden, zdravím vás opět z pouštního města Todos Santos a jak jinak začít tento týden než nejlepším jídlem ever, a to je quesadilla. Člověk si pro ní musí dojít asi 10 minut pěšky, což je hrozná práce, ale reálně je to asi nejlepší quesadilla, kterou jsem kdy v životě jedl. Už mi tady potvrdil několik lidí, několik random guestů, se kterými jsem se bavil, a oni vždycky jako, kam si máme zajít, říkám, hele, super local experience, dejte si quesadilla. Nikdo nepřišel a řekl, bylo to hnusný. Všichni přišli a byli jako, jo, Marci měl si fakt pravdu, nejlepší quesadilla. Look at that. Tady jenom ukázka toho, jak tak vypadá asi jako mexický staveniště. Ten barák se podle mě staví už tak minimálně 2 roky. Jen tak jako pro zasmání. Jestli je něco, co absolutně miluji na Todos Santos, tak jsou quesadillas tady lokální. Už jsem je tady proboval podle mě třeba 2krát a je to absolutní bomba. Dneska jsem se probudil a řekl jsem si, ne, dneska jeden na quesadillas. Tím prostě jsem si vzal 2, říkám si, užiju si dnešní den, bude takový hezký. Máme tady takhle pondělí, takhle ve čtvrtek a tak no, takže si dáme 2 quesadillas a jedem. Tady tak sedím na svém oblíbeném spotu na západy slunka. S tím rozdílem, že dneska bohužel je slunce za mraky, vypadá spíš jak měsíc. Uvědomuji si, že mi zbývá posledních vlastně 9 dní v Mexiku, z čehož je nějakých 8 dní tady v Todos Santos, protože odsud jedu přímo do Cancúnu. Tam mám víceméně jenom 1 den na to, abych si přebalil všechny věci, připravil se na ten dlouhý let, nakoupil nějaký věci, co chci odvízt domů z Mexika. Taky protože jsem si chtěl být jistý, kdyby byly náhodou nějaký zpoždění letu nebo podobně, tak abych nepřišel o svou letenku zpátky do Čech. A během toho jsem si vlastně uvědomil, že opravdu končí tohleto dobrodružství. Je to strašně zvláštní nad tím jako uvažovat tímhletím způsobem, že jako tyjo, za 9 dní se vracím zpátky do Čech. Za 9 dní prostě končí moje adventures, moje dobrodružství tady v Mexiku. A vlastně se mi tomu tak trochu nechce věřit a je to hrozně smutný. Na druhou stranu jsem si udělal to-do list věcí, které chci udělat po tom, co se vrátím do Čech. A mě to trochu namotivovalo a dalo mi to ten důvod, proč se vracet. Nebudu lhát, většina toho je moje oblíbené hospody a moje oblíbené restaurace, protože mi chybí samozřejmě hlavně dobrý víno, dobrý pivo a dobrý jídlo a nepočítám věci jako je rodina a přátelé, to beru jako, nechci říct, že samozřejmost, ale tak to v tom jako balíku nemám zahrnutý. Je to vlastně hrozně zvláštní, že se budu po tom 3/4 roce vracet. Vlastně s každým tím dnem, co jsem tady a co se poslední dny, vlastně už týdny teďka chodím sem dívat na ten západ toho slunce a přemýšlím a rozjímám a já vím, že to opakuju furt dokola, ale je to taková moje teďka rutina, je to, proč jsem vlastně jako přestal pracovat a proč jsem tady zůstal ještě nějakou dobu, jsem si ty věci chtěl jako uspořádat, řekněme, a prostě to blíží už ke konci a je to hrozně vtipný a zároveň smutný. No a jinak poslední dny, kdy jsem vlastně nic moc nenatáčel, tak včera, já nevím, jsem to zmiňoval, ale tady jsou obrovský vlny, tohle je oceán, na co se dívám, tady ta pláž prostě není na koupání, jsou tady obrovský vlny, je tady hrozně silný protiproud a prostě tady se koupat je bláznovina. Potkal jsem se tady s jednou Francouzskou na hostelu, která se jmenovala Oceán, hrozně cool jméno, jakoby, jestli jednou budu alternativní člověk žijící někde prostě na Bali, nebo tady v Mexiku, tak jedno někde prostě u nějakého moře a bude to prostě nějaká taková, budu prostě alternativní takovýhle člověk a budu surfovat a nevím co, tak si, aby se moje dcera jmenovala Oceán, to mi opravdu hrozně cool jméno. No a včera byl jako fakt luxusní sunset, já jsem nic nenatáčel, protože prostě jsme tady byli spolu, kecali jsme o takový fajn a já jsem
s sebou vlastně měl jenom telefon a za celou dobu jsem ho podle mě nevytáhl, udělal jsem jednu fotku možná na telefon. A nebyly vlny, jako poprvé, co jsem chodím na tenhle spot, i předtím, i teď, co tady pracuju, tak jsem tady žádný z těch dnů neviděl den, kdyby nebyly vlny. A včera prostě skoro nebyly vlny, takže jsme se rozhodli, že místo toho se je tady na té skále, takže půjdeme dolů. A protože jsme skočili do moře, dokud to jenom trochu šlo a pak samozřejmě vlny hned začaly, takže jsme se zdrhali. A bylo to hrozně fajn a užil jsem si to, ale nenatočil jsem to, že jsem sebou neměl nic, ani jsem nechtěl ten moment jako vykazit. Tak to je jenom tak jakože takový update, co se vlastně děje a proč tady jsou takový skoky mezi dnama, kdy vlastně vůbec nejsou žádný záznamy a ani žádný videa. Už teď mám ten pocit, že se ten vlog fakt jako táhne a že to bude nakonec možná třeba 2týdenní vlog, ale tak that's life a takový je můj teďka život, no, prostě všechno je na pohodu, všechno chill, vlastně jako žádný stres a jenom pohoda, klídek a všechno je takový hodně na mexický způsob, jako lento, žádný spěch, žádný stres, pohoda, klídek a je to něco, co si chci vzít zpátky do Čech, jsem zvědavý, jak dlouho mi tady ten mindset vydrží, nebo za jak dlouho mě tenhle mindset začne blokovat od toho zůstávat v Čechách a posunu se někam dál. Jak můžete vidět za mnou na těch horách, tak už ten sunset už je skoro pryč, nebo teda sunset, jako ono je vidět trochu, že jsou ty mraky zbarvený, protože přichází hurikán. Vítej v Mexiku, vítej v zemi, kde i věci jako hurikány jsou poměrně normální. Naštěstí, a vypadá to, že budu mít štěstí a že se tady té oblasti úplně vyhne. Ten hurikán by měl přijít třeba za den do Puerto Escondida, kde jsem původně měl být touhle dobou. Takže thanks God, že tam nejsem a já pevně věřím, že to ani nějak neovlivní moje odlety tady z Mexika. A to je mimochodem jeden z důvodů, proč je takhle hnusně, protože vlastně na Mexiko se řítí obrovský hnus tady z této strany od toho oceánu a vlastně celá tady ta část je vlastně jako bez slunce a je zamračená, to můžete vidět i za mnou, vlastně tohle to je nebe, který tady vlastně člověk skoro nevidí. Tohle byl můj extrémně dlouhý vstup, nevím, kolik se do toho vlogu dostane. Takový menší update, uvidíme co a jak a já vám tady ještě naposled ukážu, jak to tady vypadá. Dneska trošku zašedlej den, sluníčko tak jako pofiderně leze a neleze ven, ono je to možná vidět, že to je takový jako to nebe, takový nic moc. Jsem se spontánně rozhodl, že si jdu za kérku, takže jsem teďka před hoďkou jsem dokončil svoji směnu a to na kérku. Jsem asi 2 týdny zpátky, jsme seděli v jednom baru na pláži, pokud jsme na sunset, jsme se bavili o kérkách a jedna kámoška si právě navrhovala kérku a já jsem měl v hlavě jeden takový nápad, který bych si chtěl udělat a ona řešila ten svůj. A primárně jsme šli řešit ten její návrh, takže jsem jí ho pomohl jako navrhnout, co chci chtěla jako udělat, to jsme jako vymysleli, nakreslili jsme to a ona jsem tam, no a co ten tvůj návrh, jako mi aspoň ukaž, ne? A tak jsem tak jako nějak jako načrt na kousek papírku, jako co jsem tam utrhl. No a zkoušel jsem si ho potom překreslit a už se mi to nepovedlo překreslit, takže mám jenom tu původní verzi, takže tu jsem si vyfotil, zdigitalizoval jsem si ji a jdu si ji vykérovat, no, takže mě ten návrh zůstal prostě v peněžence 2 týdny, jenom jako utržený kus papírku, já ho možná někde najdu. Já jsem ho našel, je to fakt jako kus účtenky, kde z druhé strany je prostě navrhnutá ta kérka. Jsem to poslal tomu tatérovi a říkám, hele, někdy příštím týdnu, než pojedu, tak bych to chtěl vykérovat. A on, jo, jasně, v pohodě, jak můžu prostě, nevím, v úterý a v pondělí. Já říkám, no a co třeba dneska? A on, jo, tak v 6 tam mám v okno a já, ok, tak jo, tak dojdu. Takže jdem na kérku. Já tomu říkám rychlovka, tady v Mexiku se s tím nikdo moc nesere. Kérka rovná se, přijdeš, tetuješ, odcházíš, super si pokecáš, ale tak takový to BOZP, nebo to není BOZP, takový to ta čistota na pracovišti a podobné věci, to je v Mexiku prostě, to je trochu jiný příběh, ale tak stihl jsem si zajít i nakoupit, jenom pár drobností, to už je takový evergreen prostě.
vlogy z Todos Santos, rovná se pravidelné nákupy tady v místní tiendě. A tady za mnou je něco, co asi byl sunset, nebo teda spíš něco, co se pokoušelo o sunset, ale vůbec tak nevypadalo. Dneska bez sunsetu, takže mě ani nemrzí, že jsem si to naplánoval na dnešek, tu kérku. To je tak, když tvoje kamarádka má značku s oblečením, ty jí 9 měsíců, co jsi v Mexiku, slibuješ, že jí dodáš nějaký fotky a blíží se tvůj odjezd. A tak dostaneš super nápad, že uděláš photoshoot s kaktusem. Takže Contrast Clothing. Tady máte někde Instagram, ještě fouká vítr, takže to je úplně debilní, no, takže takhle. Contrast Clothing a tady jste mohli teďka vidět záznam z photoshootu. Hlásím se vám tady z kopce, kde jsem si chtěl zalítat s dronem a narval jsem to tady do toho kaktusu. Ale dron lítá v pohodě, takže jsem měl štěstí. Neuvěřitelný, ale dron lítá, takže v pohodě, je to v klidu, můžeme lítat dál. Tady můžete vidět typickou mexickou ulici. No a kolem tohohle baráku chodím už nějaký ten pátek a přesně si říkám, jak byste krásně udělat biznes v tom horním patře, by člověk měl nějaký ubytování, nějaký pokoj a v tom dolním přesně nějaký obchůdek, úplně značka ideál. Tady je pak krásně vidět ten rozdíl, když člověk leze do té trochu bohatší části města. No a tady moje oblíbená masna, kde si jdeme koupit masíčko. Jsem si řekl, že si udělám radost a když mi zbývá přesně ten poslední týden v Mexiku, tak jsem si zašel koupit masíčko, udělám si dneska carne asada, mám na ně hroznou chuť a přece jenom prostě dělat si to v Mexiku. Je to pravý ořechový, takže maso, teď půjdu do obchodu ještě pro zbytek věcí na salsu a na, jak se tomu říká? Na pico de gallo. Takže program dnešního dne je velmi složitý a velmi náročný a to je nákup lístku na autobus. Dneska je 23, takže mi zbývají 4 poslední dny. Pak se přesouvám 27. do La Paz ráno, pak mě čekají 2 lety
směr Cancún, mám přestup Mexico City, strávím celého 27. na cestách, 28-29 mám v Cancúnu a 29. vlastně už odlítám. Ale to, co musíme teď vyřešit, tak je lístek do La Paz. To je dnešní úkol. Vyřešeno, lístek koupený, odjezd 7:45 ráno, cena 224 pesos, strašně drahý. Tady totiž mají takovou věc, že si můžeš koupit lístek za 50% na 2 nebo 3 konkrétní časy přes ten den, ale samozřejmě to nejsou ty časy, které jsou dobrý, že jsou to časy, které jsou relativně prázdný, aby je zaplnili. Jmenuje se to tarifo economico, takže ekonomický tarif a víceméně to prostě 50% sleva. Takže musíme mít za plnou částku 224 pesos. No, odjezd jsem 45, takže jsme v Mexiku, takže předpokládám, že odjezd tak v 8. Mělo by se trvat hodinu 30, hodinu 40, takže tak 2 hodiny, jsme v Mexiku. Tam budu tak v 10. Let mi letí v 1:20, takže bych měl mít třeba hoďku a půl v centru La Paz. Chci si zajít do své oblíbené kavárny naposledy a asi si zajdu ještě na mořské plody, na tacos s mořskými plody, které jste viděli v jednom z mých předchozích vlogů. A tak to je můj plán, nebo to je nějaká moje představa, co bych chtěl jako podniknout. Tak uvidíme. Praní prádla, ten život tady v Mexiku mě naučil jednu věc a to je to, že nebo spíš mi potvrdil jednu věc, a to je to, že mě fakt nebaví praní prádla. Zvlášť ve chvíli, kdy to tady stojí asi tak jako 3 šušně z nosu. Vlastně je mnohem jednodušší a příjemnější zanést si to někam do lavanderie, kde vám to vyperou, navoněj, usušej, složej a vy za to zaplatíte pár korun. Protože to je rychlejší, efektivnější, příjemnější. Miluji život. Leones. Mark, M-A-R-C. 180. ¿Tienes 30 de casualidad? Son 180 por... Ah, ok. Gracias, buen día. Ay, buen día. Absolutní banger. Jak jste mohli slyšet, vidět, věci jsou ready za 180 pesos, protože jsem si to neuvědomil, že to budou 2 dávky, protože jsem tam nechali i mikinu a tepláky, takže tam mám vlastně úplně všechno. No ale tak za 180 pesos, všechno ready za nějakých 5 hodin. No neber to. Tohle je můj klasický sunsetový spot. Si tak sedím, koukám se na klasické místo, na klasický výhled u moře. No a vidím tady Sea Lion, nevím jak se to řekne a česky, jsem hloupej, se tady prostě chilluje. Že třeba 10 minut jsem ho tady pozoroval z dálky, jsem přišel blíž. Normálně tady předtím tak jako pochodoval, takže mrtvej není. Ani zraněný, koukal jsem, že není zraněný. Držím si odstup, aby mě nezabil. Ale jakože tohle je pure cinema. No, sloužily dobře holky, ale
9 měsíců. Poslední den Todos Santos. Poslední cesta na nákup. A skoupit nějaký pivko na večer, na západ slunka. Poslední sunset mě čeká. Tak mám v plánu se tam dneska posedět a užít si ten poslední. Včera byl docela zajímavý, jak jste mohli vidět v předchozím vstupu. Viděl jsem Lachtany, tak 2 metry ode mě, to bylo docela srandovní. Takže poslední den Todos Santos, mám za sebou poslední směnu, úspěšně zakončený dobrovolničení tady v pouštním městečku a zítra začíná 4denní teror, a.k.a. 3 lety a spousta hodin strávených v autobusech a letadle. Takže tak. Cesta na poslední sunset, pivko acquired, třeba si to dělat hezký ten život. Jeden z posledních, nebo možná poslední vstup z Todos Santos. Bagly nabalený, klasický setup vepředu, vzadu. No, to už známe z vlogísku. Ale to tady začíná velká cesta, na jejímž cíli je Čechyše republik, a.k.a. jak říkám já, zajebanej Čechystán. Aktuálně 7:30 ráno. Jsem si sprchu a kafe, vyrážím směr autobusová zastávka a čeká mě cesta do La Paz, nějakou hoďku a půl, 2 hoďky. A tam, jak jsem zmiňoval, pokud nebude žádná zácpa, tak bych měl mít hoďku a něco čas, takže bych chtěl obrazit alespoň kavárnu. Možná se stavit do jednoho obchodu s hodinkama, protože mi někdo zčořil, nebo jsem ztratil svoje Casio, který jsem si koupil na začátku tohohle tripu. Přemýšlím, že tohle je víceméně poslední šance si je koupit, protože v Cancunu ty ceny budou přestřelený. Takže si možná koupím hodinky, když bude čas, zajdu na takosky možná. A pak směr airport, 2 lety a spousta času strávím na letišti. První část cesty za mnou. I am back in La Paz. Jsem tady mnohem dřív, než jsem měl být, skoro o půl hodiny, což je fajn. To vypadá, že máme čas úplně na všechno. Jo, to je krásný. Něco končí a něco začíná, to bylo hluboký, to si pamatuju. Tak, pohoda, čo? Čekám na svý druhý kafe. A tak. Klasicky, ty vole, nemůžu to mít normální, takže nebyl jsem schopný sehnat taxíka a když jsem tady zase musel někoho uplatit, aby mě vzal na letiště, protože tady prostě celý La Paz je nějaký postižený. Takže jdu na letiště, nějakým způsobem se mi to podařilo vyřešit, ale jdu pozdě. Tak doufám, že to stihnu, protože když ne, jak jsem prdeli. První let? Jdem na to. I recommend that you read the safety card located in the seat pocket in front of you. No tak čekáš 20 minut na batohy a pak zjistíš, že prostě část batohů jen tak nechali pohozených stranou mimo pás. Mexiko.
No, takže právě jsem se dozvěděl, že budu mít můj let zpožděný o asi hodinu a čtvrt nebo hodinu a půl. Což by normálně nebyl takový problém, ale už takhle jsem tady měl čekat hrozně dlouho, takže do odletu mi teďka zbývá něco jako 4,5 hodiny a to už tady hodinu jsem, podle mě. Do toho všeho to ještě znamená, že do Cancúnu přiletím v 1, myslím, nebo o půl druhý, něco takového a jako autobus do města jede až někdy o půl třetí. A tak jsou extrémně drahý tam. Ale to je problém budoucího marce. Teď si jdu dát security check a si jdu do salonku, protože budu tak rozbitej úplně. Takže směr salonek. Takže spoždění se furt prodlužuje, ale tak jako strávil jsem kolik, 4 hodiny? Ne, strávil jsem 3,5 hodiny, něco takového v lounge, vzhledem k tomu, že to je docela daleko ta gate a tady ne úplně aktivně updatujou ty údaje o těch letech. A tak musím být na té gatě, kdyby náhodou tohle přiletělo dřív, protože by mi to mohlo letět. Jsem na cestě na gateu, mám se vyfelím a tak. To je všechno. Ne, jsem unavený. Už se těším na postel, ale to bude trvat ještě hodně dlouho. A ještě se budu muset nějak dostat z toho letiště domů. To je problém budoucího marce. Tak já nevím, jestli jsem to zmiňoval, ale OXXO, to je místní prodejna v celém Mexiku, taková jako žabka, víceméně. A jestli něco absolutně jako oceňuju na mexických letištích, teda těch větších, na těch menších to moc není, tak je, že tady mají OXXA. A tam ty ceny jsou normální, to znamená, nebo třeba o 1 peso víc, nebo o 2 pesa víc, což je prostě 2,5 koruny. Takže jsem si koupil vodu, limonádu a žvejkačky za 40 korun. Což je cena, kterou bych za to dal normálně v OXXU. Žádný prostě 50 korun za půl-litrovou bonakvu v Praze, na Havlově. Miluju. Děkuju. Hned je ten den lepší, vůbec na to zapomněl. Sekuritka done. We're boarding. Respektive jdem do fronty a budeme teď začekat tak prasata na porážku. Klasicky. Já vám to ukážu. Hashtag prasata na porážce. A tak, jdem do letadla, 2 hodiny cesty do Cancúnu a pak řešení toho, jak se dostanu na hotel. Okay, finally here, Cancún, 2:30 ráno. Vidíme, jak dlouho bude trvat ten kufr a když jim to bude trvat dlouho, tak počkám na bus a když ne, tak pojedu tágem. Jsem se podíval, tágo stojí 200 pade, bus stojí 100 pade a jede za hodinu, tak uvidíme. Když se daří, tak se daří. Tága samozřejmě zdražili, protože přiletěli v jednu chvíli 3 letadla. Takže čekám na bus, který přijede za 40 minut, 35 minut, ale už jsem. Mohl jsem totiž jet taxíkem, který byl dostupný za 800. Takže to 140 jsem a ono už je to asi jedno, jestli přijedu na ubytování ve 2,50 anebo ve 3,35. Naštěstí jsem chytře volil ubytování, který je blízko autobusové zastávky, takže to není problém. Teď už se jenom modlit, aby mě ubytovali, protože nepíšou, že je 24/7 check-in, když mám za to, že tam psali,
Teď jsem se zpět díval na tu rezervaci, jak tam není. Uvidíme. Tady tak skvatuju, je dalších milion lidí a tak no. Sranda. Máme tady poslední záznam z dneška. Finally Cancún. Jdu spát. Nebo teda jdu na hostel a snad mě pustí a snad jdu spát. Je to vtipný se sem vracet po 3/4 roce, protože vlastně přesně tady to všechno začínalo. Na tom stejném místě, přesně si to pamatuju, tady na tom náměstí, kde je ten nápis Cancún. Haha, hola, ¿qué onda? A tady je ten nápis Cancún. I ta budova, zatím je takový park, to byly přesně moje první kroky tady v Mexiku. Teď jsem tady po 9 měsících zpátky a zítra to všechno končí. A je to vtipný. Je asi 1:45, já jsem si pospal, protože jsem šel spát asi ve 4. A mám v plánu udělat dneska nějaký asi shopping. Mám nějaký seznam věcí, co bych chtěl asi nějak dovízt domů, tak to udělám asi dneska, nebo zítra, ještě nevím. A teď si jdu dát něco k jídlu a nějak si dořešit ten seznam a podívat se, co tady vlastně všechno budu kupovat, co mi chybí a tak. A víceméně si užívám poslední den tady v Mexiku, no, poslední celý den. Přemýšlel jsem, že bych večer mohl zajít do kasína, protože jsem v kasínu už pár měsíců nebyl a tak by bylo srandovní to tady zakončit v kasínu. Ale uvidím, jakou budu mít náladu. Tak, jsem ve svém oblíbeném místě, asi jeden z nejlepších tacos, který jsem kdy měl v Mexiku. A stojí 60 pesos, 5 tacos a jsou luxusní. Jo, jestli je tady něco, co mám fakt rád, tak je, že tady je strašně moc lékáren. A ty lékárny tak mají s sebou takový maskoty. A ty maskoti, hele, tamhle, a tamhle je vidět. Já jsem čekal, jestli mi zamává nebo ne. Je tady ta, která má toho týpka, a pak je tady druhá, která má losa, nebo soba, nebo co to je. Což vlastně vůbec nedává smysl, když teď tak přemýšlím. A prostě práce těch lidí je tady skák. Já vím, že to jako dřív se to dělalo, nebo že tak, ale těch farmací a z těch lékáren je tady prostě bambilion, všude, úplně všude jsou. Na každém druhém rohu je prostě lékárna. A oni ještě k tomu mají tyhle ty maskoty, tyhle ty šašky, který jako nechápu, nerozumím, nechápu, jakoby bizár, absolutní bizár. Joj, noční Mexiko, a.k.a. noční Cancún a vlastně poslední, ale přenech toho. A pro mě poslední noc tady, protože zítra v noci už budu odlítat. Takže si jdu na tacos, jak jinak. Ne, že bych si na ně nebyl na oběd, ale tak je potřeba si to užít do poslední kapky a já vím přesně kam půjdu, protože tady je jeden spot, který jsem objevil vlastně hned ten první den a bylo to vlastně moje první jídlo tady v Mexiku. Pak jsem tam vzal Martina, když jsem za mnou přiletěl a teď si tam tak jako na závěr hezky půjdu, jako takovou tradici se tam budu zase najíst. Hrozně dobrý tacos, hrozně fajn lidi tam jsou. Takže tak,
Možná vám ukážu tady kousek z nočního Cancúnu, ale přiznám se, že jsem po včerejšku absolutně rozbitej. Spal jsem asi 9 hodin nebo 8,5 hodiny a tím jsem se mi přerušoval ten spánek a jsem takový jako napůl rozbitej, což nevím, jestli je úplně dobrý vzhledem k tomu, že mě čeká zítra 10hodinový let, ale tak co? Takový je život. Po těch 9 měsících se to asi dá zvládnout. No, je to tady. Poslední den, posledních 8 hodin v Mexiku. Dal jsem si nádherný spánek, což má jednoduchý důvod, a to je to, že potřebuju v letadle moc nespát, respektive spát jen tak půlku cesty, aby přiletěl relativně unavený, přijít tam totiž ve 2 a pak jede pro mě Martin a jedeme domů do Čech. A velkou výhodou bude to, že když přijedu unavený, tak zalehnu, budu chrápat, zkusím tak překonat jetlag. Jelikož, no, velmi brzo po mém návratu mám nějaký plány, které musím dodržet, takže potřebuji překonat ten jetlag co nejdřív. Takže to je aktuální plán, jdem na snídani a tak. No, jestli je sekce, co mi bude chybět, tak je to tohle. No a hlavně tohle. Hashtag shopping udělaný. Poslední nákup tady v Mexiku. Teď mě čeká asi půl hodinka pěšky domů. Si řekl, že zásadně nebudu používat public transport a že prostě budu chodit. Prostě to není proto, že potřebuji nějak zabít těch x hodin předtím, než odletím, a nechci jenom sedět na hostelu, protože sedět na hostelu znamená sezení a sedět budu teďka 10 nebo 11 hodin v letadle, ale tak aspoň tím zabiju čas a zároveň se hejbu. Přichytám trochu barvu, trochu sluníčka a zbývá mi asi 5,5 hodiny do odletu, takže jdu na hostel, jdu si kompletně přebavit všechny věci, no a pak nás čeká cesta zpět do Evropy, do Čechistánu. No a je to tady. Poslední cesta. Směr autobusák a směr letiště. Odlet je za nějaký 3 hodiny. Bych měl všechno snad stíhat. A tak no. Tady na mě září poslední paprsky mexického slunce a čeká nás cesta směr Frankfurt a pak směr Česká republika. Takže security oka, batoh dropnutej,
A teď jen čekáme na svůj let. Česká republika, baby. No jo. Prvních 5 minut za hranicemi České republiky tady na pumpě. Je třeba ten návrat po 3/4 roce oslavit. Český pivo. Počkej, ochutnávka. Taste test. Český pivo. Co vám budu? Láhoda. No a tak. To je asi všechno. Asi Welcome to Czech Republic, který píšou všechny signy.